Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude takový zase vánoční ladění. Já jsem se do toho dneska jako i tak jako vohákla, ať máme aspoň jedno takový speciální vánoční videjko a bude to teda konkrétně vánoční tejselouny. A máme tady poprvé i Snapchat, což je u mě novinka, takže nevím. Snad se mnou bude mobil spolupracovat a nebude se mi to sekat, takže doufám, že to klapne. Takže jdeme na prvně asi na Snapchat. Ukážeme, že jsem poslal nějaký snap i můj kámoš asi. Myslím, že to je on, že asi tam nebude nikdy pod stejným nickem. No, takže uvidíme, co mi poslal. Dobrý, jenom blbne. Hezký. Tak, jdeme na další. Jak o vás asi bude vypadat štědrý den? Takže štědrý den u nás asi dostaneme, já nevím, možná budu koukat na nějaký film ráno u snídaně, hezky u stromečku. Pak budu muset jít chystat na nějaký oběd, nebo vlastně oběd ne, na štědrovečerní večeři, ne oběd. Ráno si dám snídaní vánočku, pak teda půjdu chystat na ten štědrý večer nějaký jídlo, asi teda salát, řízky a takový. No a pak to se budu snažit asi dělat jako co nejrychlejc. Pak teda asi... Je, venku sněží. Ah, jak vánoční. Pak teda asi... Budu koukat prostě celý den na pohádky, vánoční filmy a tak. Večer teda budeme večeřet, nečekaně. Pak nějaký třeba tradice budeme dodržovat a pak bude večer pohádka. To chceme teda stihnout, má být v 7, takže do té doby snad stihneme i rozbalit dárky a budeme moc koukat na takhle na pohádku novou. Takže to je takový asi náš plán. Jdeme na další. Co si přeješ na Vánoce? No, co si přeju? Tento rok, jak už prostě jsem bez rodičů a jsme tady prostě tak jako sami, tak prostě budu ráda, když je hlavně uvidím a prostě budeme takhle spolu a budu s Tomem a nejvíc, to si asi nejvíc přeju, prostě krásný pohodový Vánoce, jako to mi vůbec nezáleží na dárcích, fakt jenom o tom, že budu s rodinou a s Tomem, takže asi tak. Tak. Jaký jídlo vaříte na štědrý den? Já to budu asi říkat to, co plánujeme letos, takže Tomovi budu dělat bangasie, ať má aspoň něco jako rybu, protože říkám si řízky, to není moc vánoční, no, tak ať má aspoň jakože trochu rybu, protože kapra nejí. Sobě budu dělat na kapra a rybí polívku a nevím, asi udělám i vývar Tomovi, abych teda nejedla polívku sama nějakou, takže budu dělat asi dvě polívky. Asi jo, no, jako a bramborový salát Tomovi, já teda k tomu nikdy nic nejím, já to prostě, já jsem zvyklá to jíst od malička prostě samotný, já nemám ráda moc bramborový salát a už vůbec ne si tím kazit toho kapra dobrýho, takže já salátek ne, ale Tomovi budu dělat salát. Tak, další? Přeješ si tento rok nějaký speciální dáreček? Já jsem letos fakt nad dárkama vůbec jako nepřemýšlela. Asi nemám ani žádný jako víceméně wishlist, jak se obvykle takhle dělá. Letos je mi to celkem fakt tak úplně jedno. Myslím, že mě potěší úplně cokoliv. To má něco speciálního, takže to se těším, co teda si pro mě připravil. A jinak jako... Já si fakt letos jako nic special nepřeju, jako vždycky si říkám, to bych chtěla k Vánocům, tak si o to tak jako řeknu, ale letos vůbec. Letos prvý vůbec, to neřeším. Asi. Nevím, asi tím, jak jsme tady prostě tak jako už sami, už jsme se osamostatnili, tak už to tak nějak neřeším. Ahoj, chci se jenom zeptat, jestli slavíš Vánoce s rodinou nebo jenom se svým přítelem a mám se strašně moc ráda a máš super videa. Děkuju moc. Vánoce budu slavit štědrý den teda s Tomem a druhý den jdeme k našim a den před Vánocem jdeme k tomu rodičům. Tak to byl celý Snapchat, jdeme na Instagram.
tam toho bude jako požehnaně. To už jsem koukala, že fakt chvilku potom na toho bylo hrozně moc. No je, a je. 27, o bože. Jo, tak jdeme na to. Já myslím, že ty otázky se budou ale hlavně hodně opakovat, ty vánoční. Pamatuješ si na tvoje první Vánoce? Ježišmarja, první Vánoce. Ne, to si opravdu nepamatuju. Já si pamatuju až takový ty jako, já nevím, z těch 4-5 let. A to jako i tak hodně matně. Jako jenom z těch fotek se mi to tak jako vybavuje, že jsem měla třeba, jakou jsem měla radost z těch dárků. Ale jinak jako asi ne, nepamatuju. Tvůj nejkrásnější vánoční dárek a nebo nejhorší vánoční dárek, jaký jsi kdy dostala? Nejhorší. Já jsem žádný neměla nějak špatný, já jsem měla vždycky ze všeho radost a jako z něčeho třeba mít, z něčeho víc, ale jako nejhorší, jako bych teda žádný takový jako nezařadila. A nejlepší, já nevím, já si prostě z dětství nejvíc pamatuju, když jsem dostala panenku, takovou, která prostě se mnou přežívala všechno. Já jsem na ní byla fakt jako závislá, já jsem prostě všechno dělala. Ne, prostě já jsem si s ní hrála na rodinu, že jsem maminka a prostě až skoro do 13 let, jako dnešní holky, asi si ťukali na čelo. Prostě v naší době to tak ještě jako třeba bylo, že si někdo hrál s panenkama, jo? Takže já jsem měla do 13 panenku, no, takže super. Ale jako já si pamatuju, jak jsem se strašně nemohla ráno dočkat, když jsem se zbudila po štědrém dnu. Hned jak si musím jít hrát s tou panenkou, měla jsem k ní i kočárek, takže jsem tam prostě s ní jezdila po bytě a úplně jsem z toho byla strašně odvařená. Takže tak, ty jsem byla prostě nejvíc nadšená asi. Máte na Vánoce nějaké tradice? My jsme vždycky zapálili prskavky, jako kolik jsme se na ní, prostě jsme si užívali, jak to hezky vypadá. Pak jsme vždycky posílali lodičky a rozkrajovali jabko. To je asi všechno, co asi děláme. No a to z toho asi budeme s tobou držet taky tak nějak. Chtěla bych se zeptat, co plánuje stihnout v roce 2017 a jestli máš nějaká předsevzetí do roku 2017. Skvělá, přeju tobě i k tomu krásné Vánoce, pěkný a pohodový čas za svátky a šťastný nový rok. Děkujeme, tobě taky. A co chci teda stihnout v roce 2017? Největší prioritou je pro nás prostě sehnat domeček nějaký. Chceme nějaký trošku menší rekonstrukci, nechceme úplně nějakou jako díru, to ne, ale prostě v nějakým jako lepším stavu, který si dáme prostě tak jako sami dokupy podle našich představ, asi tak. A to je jako asi pro nás největší priorita. No a kdyby všechno šlo třeba dobře, a všechno jsme měli zařízený a tak, a mohli jsme si to dovolit, tak jako bych se nezlobila třeba za nějaký to mimínko, no. Jako, to by mi vůbec nevadilo, takže uvidíme, jak to příští rok půjde. A domeček je prostě priorita číslo jedna. A předsevzetí asi žádný. To asi je takový to, nevím, předsevzetí na dům. A budeš Vánoce strávit s Tomem nebo rodinou, takže hlavní Vánoce s Tomem, jinak samozřejmě na návštěvy pojedeme. Chtěli byste slavit další Vánoce už ve svém domečku, bytečku, co je pro vás při Vánocích nejdůležitější? Tak určitě už to nejsou dárky, jako když jsme byli děti, že jo, to záleželo jenom na dárcích, ale teďka už prostě fakt si vážím té rodiny a společnosti Toma a tak, takže to je pro mě asi to nejdůležitější a určitě chceme už další Vánoce slavit v novém domečku, každopádně. Jak se těšíte na první společné Vánoce, plánujete štědrý den nebo něco, nebo budete doma a užívat si idylku a pohodu. Přeji vám hezké Vánoce, děkujeme tobě taky. A těšíme se jako strašně moc, my už jsme jak děti teďka, říkám, a už jenom týden do Vánoce, už se nemůžeme fakt hrozně dočkat. Takže na to se těšíme moc, jak se to prostě tady zařídíme všechno podle sebe. Teď jsme zdobili stromeček, takže jsme z něj úplně odvaření, jak se nám to povedlo. Jsme na sebe pyšní, jak je to hezký, pak se nám poved, si myslím. A na štědrý den nic jako special neplánujeme. Možná bych šla třeba na procházku. To by bylo moc hezký, když všechno budu tak jako stíhat s tím vařením. Tak bych chtěla jít třeba na procházku. A jinak jako chci být určitě doma. Prostě užívat si tu pohodu, koukat na pohádky, jíst cukroví a prostě užívat si tu pohodu u stromečku. Jak dlouho jste spolu s Tomem? A jak se těšíte na Vánoce, Silvestra, mám moc ráda. Děkuji. A s tobou jsme spolu 3 roky. A
takže nebudu muset do práce. Zase, jak bude vypadat štědrý den. Jaké cukroví je tvoje nejoblíbenější? Asi rohlíčky. Těch jako vždycky. A pusinky. Sice ty kupovaný, já nedělám, protože jsou, nevím, mě to přijde hrozně těžký. A taková vyplačka s tím. No, takže určitě vždycky kupuju, ale ty mě hrozně chutnají. Takže pusinky a rohlíčky. Máš radši zimu nebo léto a kapr nebo řízek? Máš nějakou nejblbnější ozdobičku na stromeček? Neveselé Vánoce tobě i Tomovi, děkujeme, tobě taky. Určitě léto, zimu kvůli Vánocům, ale jinak, když se mám vybrat jenom jako roční období, tak určitě léto. Léto je nejlepší. Já jsem takový zimomřivý člověk, takže já radši teplíčko. Kapr nebo řízek? Pro mě určitě kapr. Vždycky kapra, mamka mě to naštěstí naučila, jistě jsem jí za to vděčná. A nějaká oblíbená ozdobička na stromeček? Vždycky jsme měli takový jako komunistický, ještě nevím, takový starý, vždycky jsme používali a mamo se nemám žádnou oblíbenou ozdobu, teď jsme si kupovali všechno svoje nový. Jaký film pohádku máš na Vánocích nejraději? Máš všechny dárky už nakoupené, bude vlog ze štědrého dne, natočíš ranní rutinu. Takže po pořadě. A pohádka, film, pro mě určitě Grinch, prostě já u toho zdobím stromeček, já u toho zdobím byt, já u toho balím dárky, takže já si to pouštím několikrát. Grinche prostě, ten je pro mě top, ten mi vždycky nabudí nejvíc vánoční atmosféru. A pak mám i hodně ráda Anděl Páněk, je tam ten sníh krásně, tam je úplně tuny sněhu, to je vždycky se úplně kochám. Máš všechny dárky už nakoupené, mám všechny, naštěstí už, ještě jeden mi teda jako chybí. Tady ještě tak nespěchá. Jinak mám už všechny. A dneska budu balit. Bude vlog ze štědrého dne? Bude. Bude to ve Vlogmas pokračování. A ranní rutinu, to jsem si nedávno točila, tu asi teďka neplánuju točit. Co se ti nejvíce líbí na Vánocích? Že můžu koukat na filmy a u toho svítí ten stromeček a když je venku sníh, tak jako to je úplně nejlepší, ale jako taky bych se ráda už někdy dočkala jako těch bílých Vánoc, už strašně dlouho nebyly, jako dítě prostě my to máme zafixovaný, že bez sněhu Vánoce nejsou, no a teďka jako všechno na platě, tak jako je těžký si navodit tu vánoční atmosféru, tak mi k tomu pomáhá právě aspoň ty filmy, ten stromeček a svíčky a tak, takže to mám jako nejraději takovou tu pohodu, pohodlí domova, tak. Kým nejraději trávíš Vánoce, jaký máte tradice? Já ráda trávím se všema, tak s rodičima, že jo, to jsem do minulého roku trávila jenom s nima vlastně, že jo. A teďka poprvé to bude ty hlavní Vánoce s Tomem, takže trávím se všem rád. Nejde asi úplně odpovědět. Jak trávíš dny po Vánoci, Božího Štěpán, co plánujete na Silvestra, jak možná jíš cukroví, jak se těšíš na Vánoce, co chceš dělat jinak oproti tomu, než když jsi bydlela s rodiči? Dny po Vánocích, asi tak stejně jako Vánoce, prostě se snažím jako ten odpočinek od práce, když tam jako fakt nemusím, doufám, že nebudu muset teda letos mezi svátkama do práce, ale možná jeden den asi jo, jen tak to tam nějak očíhnout, jestli všechno klape nebo tak něco, jestli tam jsou nějaký maily. A tak to jediný asi, jinak jako se snažím fakt jako odpočívat, užívat si toho klidu taky jednou za rok a fakt už hodně koukám na ty filmy, jako těma žiju, no, vždycky takhle o Vánocích hlavně. A bruslit můžeme jít, že jo, no tak bruslit jsme na to nějak zapomněli, no tak bruslit musíme jít, každopádně. Cukroví se odpovídala. Co chci dělat jinak, než oproti tomu, co jsem dělala s rodičema? Já nevím, já si to tak jako všechno přebírám jako i po nich, tady ty tradice, všechno, tak to budu držet asi to stejný. Nevím, jestli si tam přisadíme něco ještě novýho svýho. Nevím. Nic novýho asi ne. Jaké děláš tradice? To jsem říkala, lodičky, prskavky, rozkrojování jabka a naši tradicí je vždycky prostě pak si pustit tu pohádku a u ní si dát zmrzlinový pohár s ovocem. Letos to budem držet taky, já si s tím zavedu to. Dárky mám nakoupený. Dodržuješ, že na štědrý den nejíš maso až na štědrovečerní večeři?
Maso během dne nejím, jako já vždycky jen tak vánočku si dám během dne, cukrový údla bávám. A jinak maso, no letos asi, nevím, jestli budu muset ochutnávat něco, snad ne. Takže asi nejím celý den maso, jenom tak jako udlabávám očeho, ale jako nechci vidět zlatý prasátko, spíš už bych hlady neviděla nic. Bych nevydržela až do večera, já vždycky něco musím jíst, jako to já nevydržím. Všechny dárky mám. Co jíme? To jsem taky odpovídala. Máte nějakou svoji speciální tradici? Budeš točit video, co jsi dostala na Vánoce? Budu určitě, jako každý rok. Tak tady je to všechno. Já se kouknu, ještě jestli něco není na Facebooku, ale tam už snad ne. Už je to dlouhý, hodně. Tak, no, taky na to už jsem odpovídala. Takže tohle to bylo celý takový vánoční. A už jsem na mě nějak venku sedměla, koukám, že už jsem strašně tmavá, že teďka se tam úplně strašně zatáhlo a začalo sněžit. Což mi vůbec nevadí, ale proby mě asi uvidíte, no, tak je často ukončit. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že jsem vám trošku nabila takovou vánoční atmosféru, když tak mi do komentáře napište, jaký tradice držíte vy. Aspoň se třeba inspiruju, co můžeme dělat taky. Něco zavíc třeba novýho. No a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte krásný Vánoce a se příště, ahoj.